To jsem takhle seděl v kavárně a... Ne, tenhle stůl se vyklá. Naštěstí na to existuje snadné řešení. Stačí, když stůl otočím a je to. Už se ani nehne. Tohle je velmi praktický trik a nejlepší je, že je založený na matematické analýze. A jakže funguje? Naštěstí mám po ruce tenhle maličkatý stoleček, tak se na to můžeme podívat hezky zblízka. Tenhle stoleček má všechny čtyři nohy stejně dlouhé, takže na rovné podlaze se nevyklá. Když ale bude podlaha nerovná, třeba na ní bude takovýhle kopeček, tak se vyklad bude. Všimněte si, že i když se stoleček takhle vyklá, můžu ho naklopit tak, aby v jednu chvíli byly tři nohy najednou na podlaze. Ta čtvrtá pak musí být ve vzduchu, jinak by se stoleček nevyklal. Tuhle nohu ve vzduchu si označím jako noha téta a po celou dobu budu předpokládat, že ty ostatní tři nohy se stále dotýkají podlahy. Teď můžeme zkusit stolkem otočit, tak jako jsem to udělal předtím s tímhle stolem. Zatímco stolečkem otáčí, noha Téta se přiblíží k podlaze, až se jí nakonec dotkne. A v tu chvíli se stůl přestane vykládat. Protože zbylé tři nohy se dotýkají podlahy celou dobu, tak teď se dotýkají podlahy všechny čtyři nohy. Ale zastaví takovéhle otočení vyklání vždycky? Na každé podlaze? Skoro na každé. A teď si to dokážeme. Kdybych teoreticky otáčel stolkem dál, noha Téta by se dostala pod povrch podlahy. Jinak by se musela zvednout jedna ze zbylých nohou, ale my předpokládáme, že ty se stále dotýkají podlahy. Když tedy dokončím otáčku o 90 stupňů, noha téta je zabořená v podlaze. Začali jsme s nohou téta nad povrchem podlahy a po otočení o 90 stupňů je konec nohy téta pod povrchem podlahy. To je klíčové pro náš důkaz. V matematické analýze totiž existuje krásná věta, která říká, neměs spojitou funkci na uzavřeném intervalu, která je na jednom konci intervalu vyšší než nula a na druhém konci intervalu nižší než nula. Pak je tato funkce někde na intervalu nulová. No a my tu máme spojitou podlahu, po které spojitě otáčíme stolečkem, a noha téta je na začátku otáčení nad podlahou a na konci otáčení pod podlahou. Tato věta tedy garantuje, že někde v průběhu otáčení má noha téta nad podlahou nulovou výšku, tedy je přímo na podlaze. Stačí, když máte pořádný stůl a spojitou podlahu pak můžete vždy zastavit vyklání otočením o méně než 90 stupňů. A je to matematicky dokázáno. Bohužel vám ale tenhle trik možná nepomůže, když budete mít stůl například na schodech nebo na dlaždicích, tedy když podlaha nebude spojitá. Pak totiž nemůžete použít tuhle větu. Když si také postavíte takovýhle stoleček, můžete si větu experimentálně ověřit na dlaní. Postavte stoleček na dlaň tak, aby se vyklal a otočte s ním. Ještě než otočíte o 90 stupňů, vyklání přestane. Jestli si svůj malečkatý stoleček opravdu postavíte, pošlete mi fotku, jak ho balancujete na dlaní na Twitter nebo na Facebook. Odkazy najdete dole v dubledu.